Vojta a vítám vás u mého prvního videa na tomto kanále, který se jmenuje Clash Royale.cz. A v tomhle videu je to takový úvodní video, takže vám chci říct, co a jak budu natáčet a kdy budu natáčet. Takže budu natáčet teda jenom Clash Royale, takže to je pro ty prostě lidi, kteří mají rádi Clash Royale. A nevím teď přesně, kdy budu často vydávat ty videa, ale si myslím, že tak 3krát do týdne. No a ještě jsem chtěl říct, že tady v tomhle videu nebudeme nic teda hrát, jenom jsem vám chtěl říct ten úvod, jako co budu na tomhle kanále dělat, nebo co a jak to tady bude fungovat. To je asi všechno teda. Tady vám ještě ukážu moji sestavu. Mám tady Goblin Barrel, Prince, Zrcadlo, Minion Hordu, Skeleton Army, Rocket, Balon a Barbariány. Tak a tohle by bylo asi všechno z tohohle videa. Dejte like, odběr nebo koment. Budu rád za všechno, mějte se hezky a zatím čau.